Takže čau, vítám vás u oblíbenců za tohle jaro. Jako první tady máme voňavku od Essence Unforgettable Kiss. Strašně krásně voní. Další je mikina, jakože jo, je jaro, ale já pořád nosím mikiny, takže je tady ta šedivá mikina z Říma. Další jsou tepláky, protože absolutně miluju tepláky, jsou takovýhle šedivý a jsou od Pumy. Boty. Já strašně málo si kupuju boty a tyhle jsou úplně skvělý, jsou bílý. No a samozřejmě tady nemůžu zapomenout seriál a pro tyhle oblíbenosti je to Scam. Jako cestovní oblíbenost tady mám Řím, protože Řím se mi strašně líbil a k tomu teda samozřejmě Vatikán a Florencie. A jako další zážitek je tady naše celý závody a prostě celá tady ta taneční sezóna. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a be happy and smile. Bye! And all it's hard.